a páni, Jan Kraus. Děkuji úctivě, dámy a pánové, dobrý večer. Děkuji úctivě. Musím se přiznat, že jsem poněkud dojatý, protože v neděli mě odešel můj velký životní partner, přítel, kolega, bratr Jiří Hornest. Je to pro mě něco, co těžko mohu sdělovat, jak si blíž, ale uvědomil jsem si, že tam je jedna zajímavá věc. Jedna z věcí, kterou jsme společně taky udělali, je televizní pořad 22. 22 jsme ho nazvali, protože od kolegy Šterna, který byl iniciátorem, jsme se dozvěděli, že by se měl vysílat ve 21.30. A my jsme sněli o tom, že tam bude napsáno v těch televizních programech a guidech 21.30.22. A že lidi budou říkat, to už je bordeli v těch programech, člověče. No ale to byla 22, což je svým způsobem naše televizní veledílo. Včera jsme hráli na Hniličko, který Jiří režíroval a dělal k němu scénu. A je to 22 let, co ho hrajeme. No a dneska, dámy a pánové, jsme v prostorách, kde byl Jiří 22 let. Takže dokud tady budu, může kdykoliv přijít.